lepší. Takže asi vám to kucí funguje. Kontrolní vzorek, který máme. Rozhovor s panem doktorem Říhou. Inženýrem Říhou. Doktor. Tak, hele. Zásadním problémem je, že rizoktonka nutí rostlinu dělat vždycky druhý patro. Jo. Tady si vidět, jakým způsobem je zničený ten spodek toho stébla. Ano. A tady je jasný, že pravděpodobně 40% těch kořenů, které tady jsou vidět, je nefunkčních. Jsou takovýhle hnědý a tenký oproti těmhle, které jsou normální. Jasně, ty už neumřeli. Jo. Takže máme tady rizoktonku a teď se podíváme na procenta. Tady je komplet, všude. Bavíme se tedy o kontrolní variantě stále. Ano, kontrolní varianta, jo. Jeden, dva, tři, 60%. Zvlášť podařený exemplář. Mm-hmm. Ale všecko je to rizoktonia, žádný fuzárium, nic takovýho. Jo, takže tady, když to vezmu, řádově něco 85 až 90% napadení stébel. Jo? Vidíš? Ano. Tak, zkusíme tuhle variantu. První vzorek s plantaktivem. Kořeny jsou podstatně lepší, když se to porovnáme, tak tady jsou tyhle ty přírůstkový, které jsou schopný přijímat takhle dlouhý, tady jsou řekněme 3,5 cm dlouhý. Jo? Takže tenhle obrost, který je takhle světlej, to není rizoktonie, tady to jsou kořínky, které berou živiny. To, že to má o dost hlubší kořenový systém, je dobrý v období sucha. Jo. A teď to vezmeme detailně. Těch pěti jsou tady dva, ale není to úplně jako na těchhle z těch. Jsou to náznakový, například tady si taky náznakem, jo, že nedostala se do stéblo. Krásná rizoktonka. Naprosto úžasná. Takže tady máme 3 a 3 je 6. Takže při hodnocení stébel jsme tady na úrovni 9 ke 4. 4 jsou zdraví. 9 jich je chycených, ale obvykle v nižší úrovni. No a tady už je vidět jiná tloušťka stébla, nevím, jestli je to jiný produkt, nebo jestli je to jenom stejná, polohou. Stejná varianta. Stejný produkt, jo? No, stejná odrůda. Odrůda Toska. Jo. A jeden...
je to 50%. Tady je to 0%. Takže z těch 5. 1, 2, 3, 4, 5, je to 50%, takže když to vezmeme průměrně, tak tady na to je to nějakých 35% chycených stébel, konec kvetení nebo ukončený kvetení. Ale ty kořeny jsou teda hodně rozdílný, tak to bych právě rád věděl, jestli to může být jako rozdílným chemismem půdy, nebo proč. Protože když to srovnám, tak je to asi takhle. Kontrola, varianta 1, varianta 2. Když se podíváme na počet klasů a tohle, co jsme říkali už předtím. No, tadyhle je to o něco horší, protože to je velmi nevyrovnaný porost, zrovna co se odebral. Jenomže to je právě, že se správně se má odebírat, tak jak jsem říkal.